Danec lidičky, jestli tam u druhého let's play Na hru Minecraft a jsem tady zase já Lucy a to... Gamet. A Gamet. A to Taky mám ty, jo, měl bych budeme těžit Tak já vám zatím ukážu, co jsme tady teda v offscreenu, nebo já, co jsem teda já udělal v offscreenu. Tak za prvý jsem tady trošičku bridgemanoval. Teď vám ukážu, co, mám nějaký zlato, teď vám ukážu náš, ten dům, takže to je tady. Našli jsme Dva dia jsme našli. No. Ale to my jsme čekali, až že to budeme kopat s váma. Tak dnešní dílo bude asi těžení hlavně a příště budeme si už stavit dům. No a pokud to stihneme, tak... Možná dneska ještě tu přehradu, co chceme udělat, to ještě nevím, záleží. Když by se nezapli světky, to nevím. To nějak zvládnem. Tak už mám level 8, vidíte, a to jsem skoro nic netěžil, jako. Takže dívejte, tady mám takovou cestu. Tak. Tady, takže tady jsme našli už asi 3 emeraldy nebo kolik zlato. Tady se vezmu ten šuvr. A tady mám ty diamanty, já vám ukážu. Tady vidíte, tady máme dva dia. Tak já bych si teda asi začal kopat, no. Ne, redstone to. Tak teda už Lustička nebude asi chvíli mluvit, protože ona nastavuje stopky. No. Hotava. Přemýšlím, kde jsem teda. Simsko budeme natáčet hned po tomto dílu, možná natočím pak ještě jeden díl tady toho, víme. A tady je zlo. tam teda bude, už jsme vybrali jména a je redstone. Hlavně by pod tím nebyla láva. holka holka se bude jmenovat Sara a kluk se bude jmenovat kluk se bude jmenovat Prostě nějak. Tak dnešní díl se asi uděláme už portál do nedu a hned vám ukážu, že sice nemáme diamantový krumpať a hned vám ukážu, jak to udělat. Možná víte, kdo to takhle nějak dělal, ale jedno. Je to celkem dobrý nápad a já bych si teda ještě já asi ty dia ještě nechám. Když jsme našli ještě nějaký. A teda vykopu jenom to zlato asi. Že aby jsme s tím někam zase, my nevíme, jestli vůbec budeme hrát na nějaký, že tady budou nějaký monstra, protože jsme zjistili to, že když umřete, tak se objevíme někde, já nevím kde ani. To bych asi už nenašel, takže... Ale asi jo. Tak až budeme mít lepší věci, tak asi jo. Ale teď mi vlastně napadlo, že na jednom serveru jsem hrála a tam jsem zgebla, ale když jsem se tam vyspala, tak jsem se objevila úplně. Jo, vlastně, to je pravda. No tak vlastně ne, tak sorry, tak to jsem... Já nevím právě. Je to pravda, no. Tak, já si myslím, že to by mohlo zatím stačit, že bychom se asi už dali na tu přehradu. Nebo že bychom to, nevím. Já bych ještě šel teda vytěžit ten redstone, co tam vzali. A jinak tady na tu hnedský jsem narazil díky uhlí, že tam bylo uhlí, jak jsem to kopal. Pak možná, že kromě ty přehrady nic netěžíme. No. Takže ten díl bude takový napůl těžící, napůl. To jak to nazvat? Napůl. Když to není ani těžení, tak začátky, já nevím. No tak nebo já nevím. První no tak první diamanty. Ježiš, tak to nějak vymyslím potom. Tak, ne, to nebude. Tak železo se bude hodit. Když už to tak dobře, tak to bude asi hlavně těžící díl. Kdybyste chtěli, aby jsme natočili nějakou hru, tak to napište do komentu. Jo, a jinak někdy bude i livestream, nevím. Kdy asi. Hlavně se tam ode mě bude objevovat Simsko, až mi pojede. 2. Já teďka s ním mám takový malinký problém. Tak já neuděláme teda ten nether portál. Jo, tak jo. Takže ho udělat venku. Já bych to pojmenoval schánění surovin, asi. Jo. Nebo tak nějak, prostě to ještě domyslím. Teď asi menší lagy, sorry.
Tak asi jdem nahoru. Tak vidíte, už mám level 11, tady strašně rychle jdou nahoru. A já bych si ještě asi šel teda vykopat nějaký to uhlí. Když budeme teda něco vypalovat asi. Něco řeknu asi musíš. Jo, v Simsku bude kočka a i pes. Kočka bude holka, pes bude kluk Rex a... Že tady vlastně to není tam. Ještě nevím, jestli to bude velká nebo malá rasa, ale asi velká. A kočka to bude mývalý. Taková jakože, ne mýval jakože, ale kočka jakože mývalý, to je jeden taková rasa. No, rasa to není, ale plemeno, ale... Prostě se musíte těšit na Simsko. A u mě to... Bude každý den. No, u mě to bude každý den. A u mě jenom občas, teda asi, já nevím, ještě možná třeba taky. Já to- spíš ten Minecraft teda asi. U mě to, já totiž Simsko miluju a já nevím, co bez něho to. Jo, tak já ještě tady to Bez něho nevíte, co jsem doma předvedla, to radši nic. Ale... nebrečela jsem něco horšího, ale... skákala jsi to. Ne, ničila jsem počítač. Myslím, že bára. Nechtěla jsem zničit počítač, jsem měla chuť, ale nezničila. Protože už jsem brala sirky a už jsem scháněla olej, že zapálím školu. A to jako bude k tomu co? No, No jo, tak jako... tak jako chtěla jsem ten vztek. Pokud slyšíte nějaký zvuky, tak spadne. Tady mám asi televizi ještě, no, co tam... Díváme se na hodnotu. Víš co? Já ještě trochu skivím. To taky asi nebude úplně nejlepší nápad. My se díváme. Já ani nevím, že to je puštěný. To je fakt puštěný? No tak půjdu schody. A ještě tady tohle uhlí poslední. Kdybyste měli pak náhodou planek třeba, kdybyste viděli nějaký železo nebo dia, a my si toho nevšimli, tak nám to napište a Budeme rádi. No, budeme Já si rádi. myslím, že tady jenom emeraldy to... Nějak, kdybyste psali emeraldy, tak to víme, že tady máme asi 3 kousky nebo 4, tady jeden a ještě tam vzadu jeden. Takže asi 3 zrovna. Takže to nemusíte psat, to víme, to jsme... Jen kdybyste Ještě viděli, zlato, teda to jsem tady neměl. kdybyste viděli, No, tady je ten... No. kdybyste viděli nevykopaný někdy jakože třeba nahoře, tak to nám napište, protože to nevím. Hlavně dia, ty jsou nejdůležitější. Počkej, a kdo byl všechno na našem kanálu, ne? To co? Jakože prostě... Kdo tam bude vlastně s námi? Jenom my, že? No, Myslím, že aha. to je zase jiný kanál. No tak, ale tak spíš tady na tom budem, protože ten takový... Tam o tom jsme totiž zapomněli heslo. No to taky, jo, tak i to... Já myslím, že tenhle kanál je lepší. Jako i jménově si myslím. Ježiš, já už kam jdu, já už nechci. Abych to teďka našel, tak to by teda... No, už vím, A kdyby se vám ještě jednou říkám, co říkal už tady Gamemod, tak to je jedno, od teďka se jmenuješ Gamemod. Tak jo. Himo. A tak to, jo, takže to opakuju, když se vám to bude líbit, tak to rozneste svým kamarádům, a ať se na to dívají celý den, ať máme nejvíc lajků, komentů. No, tak. Ne, tak to ne, ale ať máme hodně zhlédnutí, to je hlavní. Pak to a všechny. No něco říkej ty. No, tak Simsko to budeme natáčet i do zváření simíků. A to bude první díl, možná ještě ten koupíme barák v tom prvním dílu. A teda To je moc, tak já vám řeknu, jaká bude rasa a prostě Sarah bude prostě mít oblečení na sobě, bude mít červený vlas
ne černomodrý nebo černočervený vlasy. Tak ještě tady mám nějaký ten klej. A ten chlap bude blonďák nebo černovlasý, nevím. A ten pes to bude asi husky. A chtěla ještě jsem říct, jestli to nevíte, možná to už víte, že se do českých lesů vrací medvědi, vlci a rysy. Hlavně v Beskydách. No hlavně. Když kdo bydlíte v Beskydách, tak si dejte bacha. Vy se máte. Když tak nám vypoďte vlka a my si ho dáme. Tak já si ho dáme plochu. Když tak nám ho pošle. Tak si udělám ještě, tak já jdu asi dělat ten netherborka. Já mám přesně ještě potřebuji jednu vypalit, tak Jo, ale tady venku, ne, bychom to. Našek, jo. Ty si to udělat nůžky pak. No, ty udělám. ovce. Ty nepodpal dům, jako. Mě taky úplně těší. Asi vezmu teda tady tyhle kytky. Nebo se do toho voda. Teď asi menší lagy, já nevím, co to zase. No, ale vlastně. Ježiš, jak to vlastně, jo, pro ně musíš vlastně lávu. Ježiš, abych to neudělal špatně. Aby ty máš ale málo láv. Co? Ty máš málo láv. Ježiš, ale to se ještě vezmu. No, prostě počkej, to je kolik? Počkej, to by mělo být ještě o jedna, ne? Asi jo. Počkej, takom. Jo, takom. Asi ještě budu asi muset skočit, ne? Nebo že bych stavila někde nekonečný zdroj. Ježiš, já jsem... Tak počkej, jak se to vlastně dělá? Ježiš, ne, tam musí být první voda samozřejmě. Takže voda. Já to nalívám. No. A kde Já ty? si asi ty 3 belíky vezmu plný lávy. Nebo víte, co? No, neuděláme... Uděláme nekonečný krok. To bude taky vlastně. Jinak prostě tak teď něco řekni a tady je teď budu něco dělat. Tak o té kočce jsem už říkala. No, neřekla jsem vlastně jména. Kočka se bude jmenovat Cindy. A to. Pes se bude jmenovat Rex. A bude to zřejmě husky. A tady jsem se zmínila. Doj. Možná udělám ještě jedno, psa, ať jsou štěňátka. Možná bude amnézie, to ještě nevím. Jo, ale udělám 2 psy, husky, holku a Jak kluka. se podívejte na Guga, ten jeho poslední vlog s tím, jak se jmenoval, prostě s ním, to bylo dobrý. Počkej, já jsem zapala už něco. No. Abych se teďka nepodpálil, bára. Jestli já udělám teda ten nekonečný zdroj. Asi. Jo, asi jo. No. Tady, takhle, to bude nekonečný. Vidíš, to se to by se mělo... Jak to ženu? Jo, dobrý. Že já už taky nevím. Ne, to dělám zase obráceně. Voda, láva. Chvílet lavu a vodu. Tak vám by to měla být voda. Přesně. Já nevím, já jsem to na serveru dělala i tak, že jsem tam byla prvně láva. Tak Jo? Jo, možná já to možná dělám. Aby z toho nebylo ale švitr. To taky je švitr, ne? jo, já nevím. Ježiš, tak počkej, to nefunguje? No co s tím je? Shit. Co je? Počkej, tak jedině takhle to udělám. Tak, a jsem všechno tu lámu, a to zmizne. Tak. A tady takhle máme vodu. To na to lámu. Jo, takhle. A stejně jestli... Aha, takhle voda. No to takhle... Jo, aha. No tak teďka jsem nekonečný zdroj. Pane bože, lávy. víte co? My uděláme, my to střihneme a ozveme se vám, až to bude hotový. Takže zatím
tím... Čus. No, Takže jsme tu zpět, takže se na to asi vykašlem, jak si to vůbec nejde. Takže No. asi nic. A Nějaký obsidian tam máme, ale jako to musíme mít, to je takový blbý. Já si jdu vykopat diamanty a budu muset najít ještě jeden diamant. A kdybyste ho fakt někde viděli, tak napište, kdyby nevím co. Protože... Říkaj, že to nejde, že... No to taky říkám. To taky jsou inteligentní takové. Já nejdu zase špatně, ne? To vůbec není. No jdu přece. No, samozřejmě, že jdu špatně. Že už si já už nevím tam. Jinak na to Simsko se máte právo těšit. Máte právo být ohromení. Hlavně vím, že holky tam mají asi hrajou hlavně to Simsko, že kluci jakože nějaký to nezajímá, ale třeba Gogo, jo. Je dia ve vzduchu. A teďka bys neměl ten krumpa. Teď by mě to spadlo do hlavy. Já bych asi nemohl. Já vykopaj ty emeraldy. Haló, diamant. Ne. Vážně to chceš dělat železně? Kopat. Je to rychlejší. No, ale zase se to čerp. Pane diamant. Pane diamante, jste tady. Takže jenom 2 diamanty, já jsem tak nadšený, že zatím bude aspoň jeden ještě diamant a já budu. Jinak v pondělí možná budeme hrát na nějakém serveru a bude Jenom 2 video. diamanty. Aspoň nějak. Ježiška, co hodil diamant. A potom bys zjistil, že to jsou další, ne? Smackdown. Počkej, Tinkovi. No tak asi budeme skánět věci, tak já nevím, jestli mám udělat farmu nebo skánět věci na... No tak farmu uděláme, až bude dům a tak přehrada, ne? Tak asi jdem na tu přehradu, ne? Tak jo, a pak tu. Možná ještě v tomhle díle stihneme základy domu, ale vůbec to není ještě jistý, ale snad jo. Jo, počkej, jdeš zpátky, to je. Aha, ne, to je tak Smackdown, ale že to máš 2 diamanty, tak Tak já si zase za kamerou fobscreenu budu asi těžit, ale už bych si chtěl udělat podcast. Tak teď vám ukážem tu katastrofu. No je noc. Já jenom říkám, že je noc. No tak tady takhle asi nějak to dopadlo, no. Samozřejmě toto se sem prostě musí schovat. Ne, to už by mělo být vypálené všechno. Jinak, tak já budu stavit ten dom tady, Game Mode tady bude stavět přehradu já. A ještě to stínem v tomhle díle postavit nějaký ten dům. No. Takže kdybychom to udělali. Takže já nevím, kde ani ten dům bude, víš? Kde bude ten dům? No tady někde pak, když tak to... Já nevím, kde ho mám udělat. Tady u té vody, tady bude někde ten domeček. Dům. Víš, tady u toho domku to udělej tu přehradu prostě. Já nevím. Protože to udělám někde tady. No, tady bude dům a přehrada bude tam někde ve vodě. Kde teda bude přehrada? Já bych to udělal tady. Bych udělal někde tady, z Tady. té vody bych to udělala. No však, tak tady bude. Aha. No, tak proč to kopeš? Aha, tady. Já myslím, že tam ve vodě. No tak to je taky není. No tak jo. Já ne, jako nemusí, já mě to jen tak. Ale že bys to blbě dával. A tak jo. To je asi nuda. Tak takhle, já bych to udělal asi takhle, jak dál.
Takhle to bude stačit. Tak snad se nám to bude. A jinak ten zbytek asi budeme muset zadělat hlínou, ale to asi uděláme zase v offscreen. Aby to bylo hezký už, takhle, když je to jenom, jako já to udělám i dole. Ale jo, to je lepší nápad to udělat takhle asi. Nevím, nemusíš tam přidávat vodu, voda je hezky rovná. To je takový. Ten díl asi nebude tak úplně nejzábavnější. Jen ta přehrada by tak jako bude. Nicméně Budeme se semka chodit koupat. No, to je takový hustý. Žádná voda neuteče. A já se budu muset vždycky vynořit. A tady takhle všude to udělám. Takhle bych to udělal, jako aby to tady bylo zazděný úplně. Prostě dívej se, aby tady prostě bylo. Tady tohle bych asi celý kompletně zadělal hlínu. Ne? Ale tak to teď nebudem dělat. Samozřejmě. Snad toho koblu mám Tak dost. musíš to udělat off-screen. Proč? Že chceš to vědu? Ne, že to, aby to bylo zábavné. Tak jo. Aby jako klidně to. Tak jenom tady dodělám tuhle stranu, tak snad vám to nebude vadit, a tady dodělám takovou stranu. Nebo víš, já to asi dodělám. Tak jako ono jsem nic s tím. To je zdá špatně. Ne, já už se budu topit, ne. Nahoru, nadej. Uf. Ještě to brzo na 3 hodiny, než chce se vykope ten četr. Já jdu zase nahoru. Nebojte, to bude snad rychle. Uj, takhle budeš cvičit, tak možná i těch 10 minut budou vydržíš. Jo, že mám málo cobblestone. Nemáš ještě v tom. Já už tam nic nemám. Když Asi. máš než tak. A jo, v inventoru. Tak to je dobrý. To mám dost kablu. Nejhorší, že se mě tam budou spawnovat tady ty šmejdy. Aspoň budu mít ingoust. Ale oni to nevadí, mi to líbí, no nemám. Nic ti udělat nemůžu. A tak víte, že to vstáhne pod vodu a lidi to tam hrají. To tady jenom dodělám a asi začneme teda nějaký ty základy toho domku. Trochu, ale ještě budeme muset posakat dřevo. Přehradu postavit tady. Už je postavené. Okay. Co myslíš? jo. Je to hezké. Jo. Já tady bych to asi zhlubočil. Letní sídlo. Škoda, že nejde vytvořit nějak vajíčko. Ne? Já jsem tady v té verzi měla. No nevím. No právě někdo říkal, že vytvořil, ale já si myslím, že to byl kec, ale já nevím. To že jsme si vytvořili nějaký vajíčko. Přesně sem patří ten kobl. No. Pokud nás slyšíte potichu, tak pardon. Nevíme, když jsme natáčeli dobyvatel, tak nás tam moc slyšet nešlo, tak nevím. Takže se za to omlouvám. Tak a už to je. Jo. Krásavě. Když tady uděláme pláž samozřejmě. A tak to bude. To tady teda nebude. Plážičku tady uděláme. Prostě až sem nějaké. Ten písek budu potřebovat na okno. Počkej, takže tady to tak to udělám jako v offscreenu, jenom si tady dám takovou, abych věděl. Tak, to přesně rupla. No a tak asi už jdeme na ten. Jo. Tady ještě vykopu teda ten shooter blbej, co jsem sem dal. Ale víš co, ještě vy to udělali nějaký dříve a pak ho postavím. Čím, že teďka bude dříví. Na ten dům. A to bude dělat cíl a potom až dolů.
Já myslím, že ty říkáš nahoře, že to bude. Jenom nahoře to bude z toho. Tak to můžu postavit, já nevím, víš, jak to myslíš. Tak ty můžeš udělat potom třeba farmu dneska. Jo, já udělám pak z toho. No, tak aby jsme našli nějaký koně. Tak asi jdeme na to. Počkej, vzal jsem ty cíle, nebo jsem to vzal? Já jsem vlastně vyrobil, ne? Jo, 40. No tak to nevím teda, jestli nám to bude vystačit. Kde teda jako udělám? No tady jsem to myslela. Jakože že to na té uděláme. hlíně? Ne, no tak jo. To když myslela, že to bude velký, že to bude ze dřeva, víš? Tak to bude taky velký, ono se to bude jenom zdát, ne? Tak to se časem třeba vylepší. A to nebude jako jenom z cihly. Ty zbytek dostavíš. Teď to může mít třeba 8 pater. Tady jenom udělám tady takový, teď tady je rozdále stavící, ne? Když teď to zase chybí, kamín. No tak to mě nevystačí ani náhodou. Tak aspoň takový základ nějaký. Tak jo, tak to je zase málo. U nás zbytek doděláme asi ze dřeva, nebo si to spíš dodělám. Tak jako ještě nám zbydou 2 kostky. Já mám pak železo. Jako jak? Jakože jestli mám železo. Proč? Protože já chci udělat dveře ze železo. No taky železo nemám. Nějaký. Jo. Takže já chci udělat takový ty... O, tak to tím takhle to bude. Chci udělat takový ty sousčství dveře. No tak to je takový začátek. Tak. Jinak jak dlouho natáčíme? 25 minut a 13 vteřin, 14. Tak já bych teda ještě dal přepadat nějaký ten klej. Aha, já tady mám ještě něco. Tak a jinak asi musím... Co chceš dělat, co si chceš hrát? No to je... Tak co chceš? Tak- Já nevím, Tak uděláme farmu nebo... Ne, tak dostavíš ten barák. Nebo já. Tak jako nemám na to materiál. Trošku, jak si chybí ještě trošička. Nic někde jsi nedokopal nějaký takový ty... Tu jsem vždy kopal. Aha. Víte co, tak já udělám rychle nějakou menší farmu na obilí. A Lucy, nevím, co chci dělat. Tak já tady takhle dám kytičky někde. Já pak udělám zahrádku. Tak já teda asi... Počkej, co to je? Ty kakaové... Jo, takže já bych zasázel kakaové boby. Počkej, máme... Počkej, aha, přepojil kolej. Já bych potřeboval ještě nějaký to železo přepojit, co je tady. Tak. A i to zlato teda dám přepalovat. Ale tam není v tom... Pardon, neslyšíte psa, já ho jdu uklidnit. Tak. Já bych teda udělal asi piston. Tak u nás to teďka je, co slyšeli, to neřešte. Počkej, já si myslím, je to kde má být dřevo? Tady asi takhle. Aha, já nevím, jak se tam musí. Teda pistony. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, po případě odběr a já si myslím, že se na vás příštím díle. Zatím čus.